Libeňská záhada, Jiří Slíva. Co pak je to za novoty, že mě dneska tlačí boty? Asi zase rostu. A nebo se vodou stvrkli, když jsem včera celý zbrklý spadl dolů z mostu. Možná jsem si obul chybně, malé boty tety Zlibně. Má tam s nimi krám. Svoje velké jsem tam nechal, když jsem zase domů spěchal. Už si vzpomínám. Mohu být rád, že jsem zdravý. Přežil jsem pád do Vltavy z Libeňského mostu. Živ a zdravý, to mi stačí, i když boty trochu tlačí. Asi zase rostu. Jo, ty taky spěcháš. Dobře, tak průňáci počkají, vynecháme je. A máme tady Kubíčka. Ty jsi Kubíčku ze druhé třídy? Ne. Pardon, ze třetí třídy. Dobře, tak. Jiří Žáček, pouštění draků. Počkej, prosím. No, ale ty počkej, no, to bude určitě se Jdu do kanceláře paní Dokutešovou a Alexovou a v kanceláři je paní Kubáňová, kdo potřebuje stavte se. Jiří Žáček, vítr kučí, vítr fučí, pojďme pouštět draky. Každý spěchá na kopeček a já běžím taky. Ať si vítr jak se skučí, ať se mraky mračí. Vypustíme na oblohu celou